Hello my friends a vítejte u dalšího videa. Dneska budeme pokračovat u druhého partu naší krásné Let's Play série ze hry Spelunky. Minule jsme se dostali až do posledního levelu džungle, což je dál než jsem čekal. Nečekal jsem, že jsem tak daleko, ale doufám, pevně věřím, že dneska to překonáme. Tohle video natáčím plus minus ve stejný čas jako to první, akorát jsem to první zeditoval a nyní čekáme se, až se zpracuje na YouTube, abych ho mohl již zítra, teda pro vás nevím vůbec, kde vůbec někdy ty videa budu vydávat, ale někdy prostě jsem to video vydal už, když se na toto video díváte. Ano, výborný začátek dneska, opravdu perfektní, takhle přesně jsem si to představoval, i hned prostě dostaneme hit od šípu, prostě bomba. Ale zase máme Montyho, takže máme nějakou šanci to trošičku aspoň vykompenzovat, jakože už jsme to právě vykompenzovali. Trošku jsme projdli tím levelem, já bych v ideálním případě chtěl trošku ho ještě prozkoumat. Ano, zabiju pavouka, vypadne ze vázy další pavouk, to je úplně super. Krtci jsou absolutně nejhorší. Já nevím, jestli to vůbec má být krtek, ale asi to má být krtek. Já bych se mohl podívat do journalu, ale jsem na to moc líný se podívat do journalu, takže prostě v našem headcanonu to bude krtek. Podle mě to je krtek, a nebo něco jiného by to mohlo být než krtek. To jsou taky docela nepříjemně přátelé mimochodem. Oni se jako tak jako zvláštně rolujou, ale když se takhle zničíme, tak je to úplně jedno, si můžou rolovat jak chtějí. Tady můžeme provést ultimátní pro gamer move a můžeme použít toho pavouka, abychom vyskočili nahoru pro tu vázu a sebrali tu vázu. To se nám nepovedlo, protože pro gamer move úplně nevyšel, nevadí, nebudeme to řešit, že jsme dostali hit za to, takže úplně super. Máme jeden život, podle mě si vedeme absolutně skvěle, nemůžu říct, že ne. Tak, druhý level, ten začíná úplně výborně tím, že nás může zasáhnout šíp, ale já budu velmi šikovný a krásně elegantně to vyřeším, takže mi nezasáhne vůbec nic, tak. Pokud se ptáte vůbec, co je cíl hry, protože v jedním se nevím, jestli jsem to vůbec stravil, když se v prvním videu nevím, jestli jsem to vůbec nějak říkal, tak cílem hry je dostat se na konec hry, což znamená, že musíme projít několik pater, nevím, jestli stejně jako v původní hře je to 5, ne 4 tam byly, ne? Jo, 4 plus tam byl potom pátý, byl tajný svět. Mě by zajímalo, co mě tady hituje. Něco mě tady vždycky hitne, ale nevím co, že asi nemůžeme kolem tady těch koster stát moc blízko, nějak nás něco prostě zasáhne, asi nějaká padající kostra. Nevím, ale tady zase ten s těma krocanem, ale je na tak debilní, že se k němu ani nedostanu, takže má extrémní smůlu a prostě k němu nepůjdu. Namísto toho nás čeká cesta tudy. A nebo nás taky čeká cesta úplně nikam, protože prostě umřu, jelikož nás zabije kostra, vynikající. Tak tamhle vidím, že se nějaký krtek snaží dobudovat někam a já ano, přesně doufám, že se dostane přesně tohle. A teď ho ještě hitnu tímhle a tím ho totálně zdecimuju. Krása. Tak, to je předzvěst, že tohle to je ten run. Tohle to je ten run, ve kterém se dostaneme dál než kdykoliv předtím a konečně taky tuto hru. Nemůžu říct, že dohrajeme, protože tu 100% dneska nedohrajeme, ale aspoň bychom se mohli dostat někam do nových časů. Takže teď vstavujte další pro gamer move. Teďkon spadnu dolů a rychle vyskočím, aby mě nezasáhnul ten šíp. Aha, on ho ani neaktivuju, dobře. Tak nic, ale možná je to tak lepší, protože jinak by mě to určitě zasáhlo, jak se znám. Tak, teďkon si počkám, dobře, nepočkám, ona se zastaví, teď se ani počkám, tak. Tak a teďkon musíme skočit sem, ano, hodit, no dobře, to jsem udělal přesně jak jsem chtěl a ještě o něco navíc, protože se nevěřím, že tam je dole další nepřítel. Vážení, nechci nic říkat, ale mám takový pocit, že to jak jsem říkal, že to bude ten run, možná to tak bude. Jenomže nemůžeme úplně ztratit soustředění, protože v téhle hře stačí jedna jediná chybička a v tom nejlepším případě dostanete damage. V tom nejhorším případě vás to instantně zabije. Na to si musíme dát velký pozor. To, že se nám teď daří, neznám, že se nám bude dařit za 10 vteřin. Takže tohle je Spelunky a Spelunky vám nedá nic zadarmo. Vůbec nic vám nedá zadarmo. Tak jo. Třetí level. Vzhůru. Já to je teprve druhý level. Dobrý, já už ani nemůžu počítat. Super, já jsem si nevšiml toho debilního krtka. Jo, možná se nám už přestává dařit, jenomže to je jenom takové, takový malinkatý zádel, taková malinkatá chybička, nejinak absolutně dokonale vrno. Vidíte, jak jsem ho úplně snajpnul,
toho krtka. On si myslel, že na mě takhle krásně přijde, ale ne, a tady je někde Ujira na tomhle levelu. Jenom musím najít kde. Já myslím, že bude tamhle přímo pod náma. Asi. Což je úplně ideální lokalita, jelikož se tam dá dostat velmi snadno, pokud teda seberu ten klíč, tak. Tak, a Ujira získáno. Určitě ho 100% využijeme. Nikdy ho asi nevyužijeme. Ono je dobrý, že jak vidíte v těch stěnách, jak jsou ty drahokamy, tam můžou být i itemy. Takže pokud dostaneme nějaký overpowered item ze stěny, tak bych si vůbec nestěžoval. Šance je samozřejmě velmi malá, ale není nulová. Vzhledem k tomu, že to hraju já, tak to asi je nulová, protože si to stejně nevšimnu, že se tam něco objeví. Ale čistě teoreticky není nulová, to se mi vůbec nelíbí. Líbí se mi, že tam je ta váza s tím drahokamem, tu asi vezmu. Tak ty elegantně tady rozbiju okrtka, ideální, dneska budeme vyloženě mučit krtky, to je dnešní hlavní plán. Vidím jetpack, jenomže na ten určitě nemám, protože ten bude drahý jako krát. Nebo to je hover? On je tak levnej, no tak to si kupuji. Je to jetpack nebo ne? To není jetpack, to je, jo, aha. To je zajímavý item. To by mohlo být zajímavé. To bych mohl využít, no to je ale docela dobrý, jako nechci. Jestli to má neomezenou životnost, jakože se zdá, že možná to má neomezenou životnost, tak je to docela bomba. To je možná ještě lepší než jetpack, tyjo. To je úplně úžasný. Tak, hop. Nádhera. Převezmu si ten šíp, protože ten se může hodit. Jakož dává docela dobrý damage. Když teda se do něčeho trefím, to je docela podstatné zmínit. Jakož s mým skillem, není úplně jistý, že se do něčeho trefím. Tady zase vidím krocana, ale nevím, kde krocaníka. Ano, přesně nějak se elegantně trefím, akorát ho to stejně nezabilo, bohužel. Tamhle je truhla, ale tak nic se nedostanu. Jsem se tam nahoře, tam je taky truhla, který se teoreticky dostanu. Ale budu tam potřebovat asi použít jak bombu, tak lano, což nevím. Jestli úplně chci, abych řekl pravdu. Ne, nemusím, já co ti to dát sem, to spadne. Dobrý, dobrý. A bude tam. Výborně, krabice, tak to je extrémně dobrá věc. To jsem rád, že jsme našli 12 bomb. To je úplně úžasný. Já musím použít ten hover pack, určitě zapomenu, že ho mám a nepoužiju ho za celý zbytek hry, dávajte bacha. Já vím, že se tady šípy nerozbijou, když do něčeho hned zasáhnete, jo? Tak to je dobrý. Se vím, že se rozbili instantně, se do něčeho hitli a už jste neměli šíp, ale tady vypadá to, že pokud zasáhnete něco, co instantně umře, tak ten se šíp nerozbije, tak to je dobrý. On se nerozbije ani, on se nerozbije vůbec, no tak to je úplně dobrý. Tak to je velký upgrade oproti jedničce v tomhletom. Ten hubek se mi hodně líbí. Sice jak říkám, ho nevyužiju asi do jeho plného potenciálu. Krocani jsou někde úplně v háji, takže s tím já máš mírnou smůlu a moc ti nepomůžu. Tak. Samozřejmě ideálně bude mít co nejvíc peněz. Já nevím, jak moc si budeme potřebovat. Tamhle bychom mohli opět vzít ale drahokam. Ta diamant prostě, ne drahokam. Drahokamu je tady tuna, ale jenom jeden je diamant. Tak, diamant veru. To je super. Tak. Dobře, čtvrtý level, tady samozřejmě přichází bod zlomu. A to je ten velký krtek, protože jestli nás velký krtek zabije, tak bohužel může mít hoverpacku kolik chcem, ale budeme se začít od začátku, s tím nic neudělám. Žádná druhá šance ve spelanky neexistuje, respektive existuje, ale rozhodně ne v tady těch prvních levelech. Fajn. Jsem ready, jsem na něj ready, mám hoverpack. Teď tady možná bychom ho mohli využít i nějak. Pokud budu šikovný, tak bych ho tady mohl i nějak zužitkovat. Nevím teda jak konkrétně, ale nějak určitě ano. Tak hodíme to tam. Tak moc se odroluje, to jsem úplně jako nechtěl, aby se odroloval hned také na začátku. Hodím tam po něm pár bomb, doufám, že ho to zabije. Což nevím, jestli se povedlo. Povedlo? Povedlo? Povedlo. Super, super. A dokonce tady i Monty, to je ještě víc super. Hele, nechci to zakřiknout, ale zatím se mi až podezřele daří v tomto ranu. Což znamená, že pravděpodobně to zakřiknu a umřu během 2 minut následujících. Dobře, já jsem si vůbec nevšiml, že toho netopí, já jsem úplně slepej. Nevadí, budeme mít Montyho, to je velmi pozitivní. Tak a budeme mít džungli, to je taky velmi pozitivní. Tak jo. Hele, jsme v džungli a uběhlo teprve 11 minut. To je velký posun, jo, tady vlastně můžeme opět
Jednu bombu. Tu ti s radostí dám vzhledem tomu, že jich mám 12. Tak jo, jdeme na to. Džungle, tady jsme minule skončili. A skončili jsme až ve posledním levelu džungle, takže... to jsem nečekal, že se otočí. Kdyby se neotočil, tak by to bylo docela dobrý, ale bohužel se otočil, že jsem úplně... No, dobrý, no. Tak. Takže doufám, že se dostaneme aspoň dál, než do džungle. Co je tohle? No, to jsou asi jenom chytky. To asi nic nikdo znamenat nebude. Tady ten se mi vůbec nelíbí, já vůbec nevím, co to dělá. Ale vůbec se mi nelíbí, že já ho radši obejdu. Protože ten by mě určitě instantně zabil, no ne instantně, ale to prostě by mě zabil. Nevěřím, že bych se mu dokázal vyhýbat nějakou delší dobu. Fajn, Monty, paráda. Zatím máme dobrý spawn Montyho tady v tom ranu, v každém, dobře, tohle by mohlo být dobré. Jestli to funguje stejně jako věnice, tak tady dostaneme pastu, když ho zabijeme, to bychom mohli. Nebo pastu, lepidlo. Máme lepidlo, no jenže máme na úplně dementním místě. Jako vážně. Dobře, takže plán B, musíme nějak dostat toto lepidlo. Tak, dostaneme ho následně, na mě nepůjdeš, protože... Ježíš, tam byla ta past! Já jsem myslel, že co mě zabil, tam byla ta past, OK, tak jsem zase slepej. Já jsem si myslel, že tam ta past je, ale vůbec. No jo, tak vážení, jsme zase tady. Mines, máme rádi ty doly. Doly jsou moje oblíbené místo v této hře. Také známe, mám takový jako funky soundtrack, ten se mi líbí. Grafika je pěkná, nepřátelé tady nejsou tak hrozný. Jo, proč vůbec se snažíme dostat někam dál? Nebylo by lepší zůstat prostě tady, užívat si s Montym, no dobře, to jsem měl možná trošku jinak. To jsem samozřejmě nemyslel takhle, myslím užívat jako hrát si a port a podobné věci. Ne, my se musíme se dostat do džungle, kdy nás prostě zničí bumerang, ostnové pasti, kdo ví jaké další pasti. Proč prostě nezůstaneme tady? Tady je klid, no relativní klid. Nemůžu říct, že tady je klid, protože tady jsou ty debilní krtci, ale aspoň tady není ten zbytek. Aspoň tady jsou tady jenom ty krtci. Tak. Ale co je pozitivní, je to, že už se tak nějak pravidelně dostáváme do druhého levelu. To se opravdu nedalo říct, když jsme začínali to první video, kde jsme tak třikrát umřeli v prvním levelu, nevím kolikrát, ale myslím, že minimálně třikrát to bylo. Tak tady musíme inteligentně hodit tu lepku, jinak to... Dobře, tak si vezmu ten kámen, tam jsme musíme házet inteligentně. Tak... tohle se mi vůbec nelíbí, tam je ta past, ale ano, tí se ideálně vyhnu. Já jsem chtěl aktivovat tím šípem a já se trefil s trefím tím šípem. Až mi trefí dvakrát ten debilní netopír, že jsem skoro mrtvý. Dobře, možná tohle nebude ten run, ale budeme se snažit ho zachránit. Ještě je stále je šance, že ten run zachráníme. Není nic ztraceno, ani zdaleka, ne? Dokud nedostaneme poslední hit, tak není nic ztraceno. To je jako v tenise, tam taky není ztraceno do té doby, než prohrajete poslední míč. Tak tady, dokud... Tak, je on to neaktivuje, to past, výborně. Tady, dokud... Dobře, takže teď přijde pro play, jo? Ze spelanky jedna vím, že se dá vyskočit a bičem zasáhnout tu past tak, aby vás nezasáhla, takže pozorujte ten skill. No dobře, no, ale musíme se to naučit a naučíme se to jedině tak, že to budeme zkoušet dál a dál. Teda jsme věděli, že šel ten šíp zbičovat ze vzduchu, díl by se, kdyby to tady odstranili, protože to byla ukázka toho, že jste opravdu dobrý v té hře, když jste to dokázali udělat. Takže pokud se to naučíme udělat i v této hře, tak budeme golden a budeme opravdoví mistři. Samozřejmě opravdoví mistři možná budeme, až to dohrajeme, ale budeme na cestě stát se opravdovými mistry a to se počítá. Už se myslím, že skočí přímo na mě ten debilní krtek. Ty jsi na úplně debilním místě, jako rád bych tě zachránil, ale nechci se zabít. Což by se 100% stalo s mými zkušenostmi. Nepřitom se stejně nedostaneme, takže jdeme dál. Tohle bylo docela chabé první patro, nějak jsme nic nezískali, jenom pár mincí. Ale ani jednoho, no ani jednoho, jenom jeden Monty zůstat v levelu, že jo, ale nedostali jsme Montyho, nedostali jsme žádný item, to není úplně ideální první level. Ale třeba si to všechno vynahradíme v levelu číslo 2. Nevím, kam si natáhnul tu vázu, ale máš smůlu, váza už není mým zapříčiněním. Tady máme obchod mi mohl být dobrý, Spike Shoes.
Spike Shoes se mi docela líbí, na kápy nemám, jestli se vezmu Spike Shoes aspoň. Spike Shoes dávají větší damage, takže teď budeme spoustu nepřátel zabíjet na jeden hit, což není úplně špatné, vidíte? Na jeden hit. To se nám bude hodit. Teď se mi trochu zastavilo srdce, protože už jsem viděl, jak tam jsem rozbil tu vázu, ale naštěstí ten shooter vyletěl trošku vejš. To není dobrý, ale máme Spike Shoes vlastně, takže ho můžu zabít instantně, to je dobrý. Teď jsem asi 40krát řekl naopak, že to něco není dobrý a něco je dobrý, ale jo jasně, klidně 80 těch krtků sem dejte, hro. Vůbec mi to nevadí, jasný. No, aspoň že je instantně zabijím, to je super, já bych chtěl toho Montyho, jenomže ten se zakempil na úplně debilním místě, že musím říct zničit všechno ostatní kolem, tak. Tak nasedem na Krocana. Tak, elegantní. Blbý, že Krocan nemá Spike Shoes, takže teď, když něco hitneme Krocanem, tak to neumře instantně, to není úplně dobrý. Jo, asi on umí mlátit hlavou, to jsem úplně zapomněl, to dobrý, no, že se zabiju takhle psího psa, že budu mlátit hlavou. Hele, tady je druhý Krocan. Možná bychom mu mohli zvládnout. Vím, že on je nahoře, aha, tak to asi nezvládneme úplně, no. No, tak to máš blbý, žádnýho Krocana nebudeš mít, já se vezmu do dalšího levelu. Tak. Perfektní. Máme Mounta. Mount je dobrý, protože nám může tankovat damage aspoň nějaký. Samozřejmě v ideálním případě se ho nezbavíme. Protože já bych rád, aby ten damage tankoval víc, plus má double jump, takže... a hover. Takže samý výhody. Jenomže tam vidím past, který úplně nevím, jak se mám vyhnout. Omlouvám se. Co když propadnu skrz? Hitne mě to nebo ne? Podle mě ne. No, nehitne, já tomu říkal, že ne. Dobrý. Tady je užeraj, ale to je nahoře, že jo. Chci ho, asi ho chci. Hele, když už ho můžeme získat, tak ho získáme. On na tom černém trhu se může pořídit spoustu dobrých věcí, takže kdybychom se tam dostali, tak bych se nezlobil a užeraj nám v tom hodně pomůže. Tak. Že to bychom se museli dostat do džungle, což, jak už jsme viděli, není úplná jistota. Tak. A to se mi taky úplně nejde tady ten setup, ale naštěstí máme Krocana, který ho kompletně zdecimuje tento setup. Ne! Co by hitlo? Jo, to je kostra, aha. Jo, dobrý no. Já by to hitlo jen toho Krocana. Jo, to je super. To je super. Tak hop. Jo, tam už to bylo aktivovaný, fajn. Dobrý no, aha, teď vůbec nevím, co se děje, jo, Krocan je mrtvej. No, to máš smůlu, ale krtek je chycený do pavučiny, takže to je dobrý. Tak, hlavně, že dostane Montyho, Monty musíme dostat z levelu, jakmile dostane Montyho z levelu, tak bude všechno v pořádku. Tak, všechno už je v pořádku. Tam byla ta, jo, tady dobrá, tu vezmem. 100% to vezmem. Protože víc peněz se může hodit, pokud narazíme aspoň na nějaký obchod, mně přijde, že v té hře je strašně málo obchodů. A to se možná jenom zdá. Tak. Boss fight incoming, mám jenom 4 bomby, takže pokud se mi nepovede ho zabít na poprvý, tak bude mít velký problém. Tak. Běž do háje, prosím, děkuji. Hop. Tak. Jako to se mi docela daří procházet, jenomže teď přijde bod zlomu. Okamžik pravdy. Tak pojď. Jo, nejde. Už jde. A. Jo, nejde, dobrý no, ale jakože bys třeba jako něco dělal, nebo jako ne. Nebudeš něco dělat. Nebudeš prostě něco dělat. Ne, on se prostě nebude rolovat. Nebude prostě. Ne. Jo, dobrý no, ale tak mi aspoň hitne, když se roluje, tak vlastně snadně zabije. Já po něm asi hodím bombu, jednu. To se bude rolovat určitě, jo, tak. A teď po něm hodím ty další dvě. No tak to je špatný. Tak to je extrémně špatný. Umři, please. Umřel? Ne, neumřel. OK, plán B, kašleme na něj a jdeme pryč. To je prostě plán B, prostě půjdu pryč, nezajímá mě. Dobrý. Není dobrý, že nemáme ani jednu bombu. To bude problém. Možná to bude, třeba to nebude problém.
Třeba to jenom zveličuju a potom to vůbec nebude, 100% to bude problém. Jakmile narazíme na první situaci, kde budeme potřebovat bombu, tak toho budu velmi litovat. Ale šel jsem tady tím směrem, šel jsem napravo, což znamená, že 10 tisíc, a proč ne? Protože teď končila už tu zkratku, že můžeme začínat tady v tom levelu. Tohle to je druhá možnost, kterou máte, když jdete do druhého světa. To je vulkána. Takže tady místo, abyste byli vždycky v džungli, tak je tady ještě druhá varianta, která se obávám, že je ještě o něco těžší než džungle. Jakož tady je spoustu jako krásných věcí, jako třeba tady ty krásné berušky, které mě můžou úplně zničit. Aha, aha. Hele, krocan, super. Prosím, neskočím někam do lávy. No, co to je? Dobrý, dobrý, dobrý. Dělej. Jo, aha, dobrý, no, tak to seš... Dobrý, no. Nevadí. Stane se. Hele, teleporter ve zdi, ale toho se docela obávám, protože teleporter má jenom takovou dobrou vlastnost a to tu, že se můžete teleportovat do zdi a instantně vás to zabije. To se může zdát jako, že to je hodně velká nevýhoda, ale on se s tím musí umět, jenže jsem se s tím nikdy nenaučil a rozhodně se s tím nechci začít učit teď, ve chvíli, kdy procházím tímto levelem. Tady je drill, kam... myslím, že něco musíte... Jo, tady myslím, že bude taky u Jedi. Jo, a když tam budete u Jedi, tak se dostanete dolů a tam, myslím, dostanete nějaký item, když to zvládnete. Ale to je docela těžký, ale myslím, že jsem to párkrát udělal. Tam, myslím, dostanete nějakou Vladovu kápi, myslím, možná něco takovýho. Určitě se k tomu někdy dostaneme, hele, v průběhu této série. Stopat si ne v tomhle díle. Hele, padák. Padák je fajn, ale je to jeden z těch nejhorších itemů ve hře, protože jednou ho použijete, když máte dostat fall damage a pak zmizí navždy, takže hodně věc nasídím do situací určitých a prakticky, když hrajete dobře, tak ho v životě nepoužijete, což znamená, že my ho určitě použijeme, jenom bych byl radši za něco trošičku praktičtějšího, no. Hele, tady zase ten Moon Challenge, zkusíme ho znova, proč ne? Proč ne? Tak, Moon Challenge, ale vidím nějakou bednu, tu určitě chci. Tak, co pak je v bedně? V bedně je lano je dobré, lano je velmi dobré. Tak, pokračujeme v krasojízdě, tady není vůbec nic, koukám. Kromě pavouka, který mi dá samozřejmě damage, to jsem přesně potřeboval. Ona tady asi taky bude někde ta... No, kuše, to byl luk, co jsem dostal minule. Jenomže, to bychom ho museli najít a já ho co? Já ho nevidím. A to znamená, že ho co? Že ho nenajdem. A to znamená co? Že jsem tohle dodělal víceméně zbytečně. Nevím, už se nedostanem. A aspoň. Jo, OK, fajn. Vážení a milí, hele, 24 minut, podle mě ideální čas. Já jsem rád, že jste viděli tento druhý díl naší krásné Let's Play série ze Spelunky. Myslím, že to začalo, mi to skončilo úplně fenomenálně. Jsem rád, že jste se koukali. Pokud se vám toto video líbilo, tak mi nezapomeňte hodit like, hoďte odběr, pokud ho ještě nemáte, což se divím, že ho ještě nemáte, že se zabijete tuto super sérii. A my se uvidíme zase zpátky u třetí části této super série, kdy pevně doufám, že už se dostaneme aspoň do 4. Ale zase jsme viděli něco nového. Takže podle mě progres byl uskutečněn, nebyl, ale můžeme si aspoň říkat, že byl. Mějte se krásně a uvidíme se u příštího videa. Zatím.